Zdravím všechny diváky u dalšího dílu válečné akce Call of Duty. Po delší době tady opět máme nějakou tu zprávu textovou z velitelství. Opět je to vlastně nějaká zpráva, která se ovšem tentokrát netýká jenom další operace, ale i nás samotného. Gratuluji k vašemu povýšení na mladšího seržanta Alexeji Ivanoviči, to je naše jméno. Potřebují každého dobrého odstřelovače. A to jsme my. Dnešního rána obsadili Němci čtyřpodlažní obytnou budovu poblíž mlýna v ulici Penzaskaja. Je to velice důležitá budova, Alexej. Z této budovy je možné vidět velmi daleko do všech směrů a mnohem přesněji navádět dělostřeleckou palbu. K jejímu opětovnému dobytí jsem poslal před 4 hodinami několik mužů na průzkumnou misi, ale od té doby jsem o této skupině neslyšel. Chci, abys tam šel a zjistil situaci. Pokud je najdeš, pomůžeš jim a jejich úkolem. Jo, s jejich úkolem. V opačném případě se i hned vrátíš a podáš hlášení na velení. Dnes je na pozemní komunikace hlášena velmi vysoká aktivita německých ostřelovačů, takže ti doporučuji využít spíše kanalizaci. Sakryš. No i když, jako takhle, pokud bych to měl porovnat, jo. Ulice. Snajpři. Nevíte, odkud to přijde. Udíváte se všude okolo, stejně oni vás vidějí dřív, než vy je. A nebo kanalizace. Jasně, určitě to tam smrdí, je tam mokro, je tam tma. Ale asi tam nebudou snajpři, ne? Takže super. Major Zubov, 13. obranná divize. Tak, jdeme na to. No. A jsme tu. Poklop je sice otevřený, ale nahoru už nemůžeme. Dostali jsme nějakou jakoby novou výbavu. No je to spíš staronová výbava. Máme dokonce německou pistoli Luger. Ale pozor, máme taky nový granáty. Naše ruský. Výborně. Tak, fajn. Soudruzi ze Sovětského svazu. Není důvodu pro toto bezcitné krve prolití mezi našimi národy. Německý lid není váš nepřítel. Vzdejte se a bude o vás dobře postaráno. Dostanete spoustu dobrého jídla, teplého oblečení a zranění budou ošetřeni našimi špičkovými lékaři. Německá armáda je váš přítel. Ještě tě chytím taky tyhle keci nad spů výškam. No, zatím to vypadá celkem klidně. Kdyby to takhle postupovalo i dál, kdyby ta kanalizace prostě opravdu byla prázdná, tak ach jo. Je celkem smutný, že jsme na to tady sami. Vypadá to opět prostě jako solo operace. Takový potkáváme čím dál častěji tenhle ten typ misí, kdy jsme na to jenom my sami. Snad to nějak zvládne. Deck mich! Nemá šanci. Pozor. Co to je? Aha, jasně, tamhle prasklej strop. No jo, musíme být opatrný, možná tam venku někdo číhá. By nás hnedka trefil. Nemyslím, jakou zbraň zvolit. Jsou tam a už padají dolů. Prci. Ale dostali jsme ho. Nahoře ještě jeden. Dobrý. To mi zatím jaksi vyhovuje. Jenom si říkám, no, tu nikdo další není. Hele, to jsou naši! Hej! Kluci! To jsou taky naši! No tak, oni všichni postupují v týmu a my jsme tady na to sami. To se mně nelíbí. Tady je to nějaký úzký. Já bych to chtělo otestovat, tuhle tu pistol. Na takový malý úzký chodbičky a místnosti by měla být jako dělaná. No a tady už to moc úzký a malý není. No
No jo, samopaly jsou prostě nepřesný, ale zvládli jsme to. Nikde nikdo? To je dobře. Ale že bychom si od nich vzali tohle? Ale ne, ještě máme dost nábojů. Soudruzi ze Sovětského svazu, nemáme nic proti obyčejnému sovětskému vojákovi. Válčíme proti těm, kteří vás poslali do této bitvy, kterou nemůžete vyhrát. Opravdu věříte svým velitelům, kteří vás zastřelí, když upadnete nebo ustoupíte? Německá armáda není váš nepřítel. Vzdejte se a dostane se vám úcty a... Naši morálku tyhle ty primitivní keci prostě nemůžou nalovit. Sami mají naděláno v gatích. Protože obrana Stalingradu se vzmáhá. Wow, je tam. Už nevstaneš. Tak, výborně. Najdeme tady taky nějakou lékárnu. Abychom se doplnili. Či ne. Nevadí. A sakra, tam je sniper. Pravo nahoře na balkoně. Možná je tam víc. Ale nikoho dalšího tam nevidím. Jo, možná tady. Je tam. Nevím, jestli vstává. No, teď už nevstane. Tak. Sakra, tamhle napravo. V té vřícený budově. Jo. Budeme muset proběhnout. Doufám, že tamhle ještě jeden. Nikdo další tady snad už není. Doufám teda. Rychle zastrčit hlavu zpátky do kanálu. Ticho. Mí podezřelý klid. Lékárničky, dokonce tři, to je dobrý. Možná bude tamhle za rohem. Myslím, že to schytal. Skočím si pro lékárnu a jdeme dál. Tady teče voda. No, čistá určitě nebude. Jeden tam proběh. Už se nezvedneš. Tady jsou mříže. Tady to je zaplavený. A sakra. A sakra, sakra. Co mě nelíbí. A víc je tam nějak hodně. Proci. Štěstí tady je lékárna, takže doplníme hnedka okamžitě stav. No jo, no, to je zatopený tunel. Co se dá dělat? Musíme pokračovat tudy. Jiná možnost není. Stateční vojáci armády. Stát se není. Německá armáda je disciplinovaná, že s vámi jedná s úctou a podporu. Pokud chcete žít, jděte ven s rukama nad hlavou. A to víš, jo. Je to považováno za jasné znamení, že už nechcete bojovat. Poté dostanete teplé jídlo, vodu a ošetření. Jakmile válka skončí, budete volní a můžete se vrátit ke svým rodinám. Kleci v kleci. Výjdu ven, to jo. Ale se samopalem v ruce a rozstřílí vás na hadry. Tamhle tudy jsme procházeli.
tady předtím probíhali naši kolegové. Místo nich tady jsou teďka němečtí vojáci. To se nám moc nedaří. Dobít tuhletu kanalizaci. No, no, uvidíme. Je to prasklý, nějaký podzemí. Ale to jsou naši! Jdu vám na pomoc, chlapi! Soudruzi! Společně dáme! Ukažte, já mám ještě pár granátů, tak je tam hodin. Počkej ještě, já tam hodím další. Ne, nechoď tam. Sakra. Tady je to velký, musíme pokračovat opatrně. Ale vypadá to, že mají dost. Musíme si už ale urychleně vyměnit zbraň. Musíme najít nějaký slušný samopal. Jenomže já o MP40 moc jako nestojím. Radši bych tu útočnou pušku. Jo, ještě tam na ně. Já se mezi tím podívám, jestli bych tady něco užitečného nenašel. Jenomže, no, je tu lehkárna. Dobrý, aspoň něco, spíš jsem měl na mysli zbraň, ale si bohužel. No nic, no, tak ještě máme pistol. Pistol to jistí. Snipera. Jo. Tady to je zavření, ale na druhé straně to vypadá, že tam je nějaká díra, že to vede někam nahoru. Možná tam tudy poslední tři náboje, no to je smutný, radši ne. Radši ta sem pistoli. Pozor, tady nahoře je díra. Mohli by tam být snipři. To se mně nelíbí. Ani trochu ne. Můžeme proběhnout. Samopal, samopal. Jo! No, moc nábojů není, ale to nevadí. Musí to stačit. No tak. Já vím, že tam seš. Granáte mezi oči. Sakra, a je po něm, to je škoda. Je za těma bednama, dávej si bacha, bacha granát. Uslyš si náboje. Ale ne, no tak musíme ho zvládnout. To dáme, je sám už. Nespíš, je po něm. Dobrý. A chci tam nahoru. No sakra, zase nemám čím střílet. Čisto? Hej, pojď radši s náma. Já vím, že seš na tom bídně, ale stejně, cítil by se líp, kdybychom měli podporu. Za zády. Tamhle je. Prci. Ale jo, já to beru. Aspoň nějaký automat. Co myslíte po něm? Ale jo, vypadá to dobře. Tak zase měníme za útočnou pušku. Jo, dobrý, dobrý, zatím dobrý, hele. Jdeme dál. Vážní vojáci Sovětského svazu, třetí říše nechcí jak ublížit. To váš falešný vůdce Stalin. Opravdu je to vůdce, kterému patří vaše lojalita. Opravdu kvůli němu chcete zemřít. A víš, že jo? Já klidně umřu. Za tuhle zemi. Jsme totiž hrdinej voják, ne? Sovětského svazu, ne? No tak se budeme snažit. A když na to přijde, tak za tuhle zemi i padneme. Nakonec je to naše země, ne?
tak jak si každý brání svoji. Se do kanálu. Tady se tvrdě bojuje. Jde tady určitě budou naši kolegové. Sakra, sakra, sakra. To jsem nezvlád, to jsem totálně nezvlád. No tak. Kruci. Mám, že tu vej, ne, už zase se zvedá. Protože tu vej. No ale tam jich může být víc a je skoro po mně. Kruci, no. Shot. Ne, tam to padlo. Ah! Ne. Tak fajn, já tam nejdu, já tam nejdu. Krucíš. Musíme se vrátit a najít nějakou lékárničku. Já vím, že to tím zdržuju, ale když pojdu, no tak to tím budu zdržovat ještě víc. Někde tady přece musí něco být, někde tady jsme určitě něco nechali. Doufám, že nás tady mezi tím nikdo nenajde a nezabije. Jsme v podstatě na ránu, skoro tuhý. Jo, tady. Sláva. Ale ne, zbytečně vypotřebovám náboje, měl bych je šetřit. Tak, nabijeme si cestou tam. A musíme tu situaci nějak zvládnout, tam to opravdu není jednoduchý. Je tam barák hnedka nad tím výlezem z kanálu. Můžou tam v podstatě na nás pálit ze všech možných stran. Musíme být zatraceně opatrný. Nerad bych se vracel ještě pro tu jednu lékárnu, co nám tam zbyla. A víc nám se můžou pouštět granáty, jak nám ostatně před chvilkou sami předvedli. Sakra. To je situace. No, uvidíme. Jak to snad bude. Se vám líbí tohle? Už je to čistý? Beru automat? No, to byli naši. No, je po nich. Jdeme nahoru. Pacha. Uvidíme, kdo se tady bude vzdávat. To je? Jdeme dolů. A, konec! No tak to teda ani sebe čekal, že to takhle rychle skončí, ale fajn, je to fajn. Tak, zvládli jsme další level, teda bylo to poměrně ponurý, většinou jsme na to byli jenom sami, ale už s tím máme zkušenosti. A dokázali jsme se s tím tak nějak jako poradit. Doufám, že se vám tenhle level, tahle ta mise líbila. No a příště se podíváme na další pokračování. Vlastně náš úkol najít ten dům klíčovej, strategický. To jsme ještě se nám asi nepovedlo, leda, že by to byl tenhle, ale to si nemyslím. Takže příště nás čeká pokračování. Takže zatím čau.